Miroslav is 44 years old and lives in Prague in the Czech Republic. After spending 2 years in prison, Miroslav was released a year ago. For over 6 months, he was jobless, homeless, and had many debts too. Největší těžkost vidím být bez prostředků finančních a bez střechy nad hlavou. Protože každý den jsem vlastně hledal doslova, co budu jíst a kde budu spát. Miroslav's ex-wife suggested he contact the Association for Probation and Mediation in Justice, or SPJ, a civil association that supports alternative measures to resolve criminal issues. Združení pro probaci a mediaci v justici mi pomohlo určitě srovnat třeba zdravotní pojišťovnu, problémy jako naskakujících dluhů. Nyní mám nějaké peníze, střechu nad hlavou, práci. Myslím si, že se to hnulo hodně moc dopředu. The SPJ works on projects that help individuals who committed a crime and served time, or those on probation, to reintegrate into society. They work with trained mentors who provide individual support and counseling. Jsme rádi, že Sdružení pro probaci a mediaci v justici díky podpoře z Evropského sociálního fondu může pomáhat takovým lidem, jako je pan Miroslav, najít si práci, najít si bydlení, řešit svoje problémy s dluhy. With a risk of poverty of just 9%, the Czech Republic is one of the EU countries with a below average poverty rate. Although this figure is below the European average, there are many people like Miroslav who've gone through difficult times and whose lives would benefit from receiving the right support. The Czech government focuses on social integration and social cohesion to improve the situation. My se při řešení této problematiky zejména zaměřujeme na sociální integraci v některých lokalitách, kde je ta sociální soudržnost ohrožena, kde je například větší koncentrace lidí bez zaměstnání nebo s určitými společenskými problémy. Tam rozvíjíme programy na zajištění a zlepšení sociální integrace v těch jednotlivých lokalitách. Miroslav is one of many people living in dire circumstances. Thanks to the help of the SPJ, he has managed to pull himself out of extreme poverty, and his story sends a message of hope to the others. Vím o tom, co je lidské dno. Zatím nevím o tom, co je lidské plavání nad vodou. Ale myslím si, a to si přeju, že si jednou taky zaplavu.